Co všechno v dnešním díle uvidíte? Já jsem Cinko, štuke do boku dvakrát, nebo na sebe, nevím. Prostě to chceš. Pojď ještě jednou. Teraz tě zabije. Bum. Nezabije. Tak ne, já jsem ho poškoděný, amo. Asi jo. Čau, teď je tady Ken, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks a další díl vodka, klasický bitvy, co Zekir? No. Tak jo, čeho si pouštím stopky, dneska máme úterý 24. ledna, teďka je 4:45 odpoledne, teď jsme si právě jednu bitvu dali. Jo, tak můžu ukázat výsledky. Třetí třída, tady se mi podařilo dát střelce. A pak jsme to zakapovali, tu základnu. Tak vidíte, damage 1200. Taky je skoro 3. Splnil mě misi. Museli jsme včetně zničit 3 nepřátelské tanky, to se povedlo. Já tam ukážte, jak pan tady zprávu. Půjde svoji kráse, v kockou chvářu. Ale či prvnější je v topě konečně. Toto tu dělo hloza. Aspoň ten jak ticket na tom interiorovém základném dělo z tohto tu tanku a toto pole je ještě viac OP. Jo? Toto pole má 560 priemer a 276 pene. A nabíjá to ještě rychlejší trošku. No, to tak máš pěkný, tak to můžeš pustit, když tak. OP. Takový. A i na RHMku je základné dělo dost dobré. Takový. Jak dělám jich svémko, lebo co si nejštou novou verziu a věc, čo mi šlo mi nič v bitke hýbať. Co vůbec nič, co mi mohl stisnout nič prostě. Co mohl se točit dookola s myškou. No. Ale rozhodl, bylo to na této mape, já jsem byl spavnutý tu. A to jsem stal celou bitku. No jsem to rychle odinštaloval. Uvrlo jsem ještě nastravil ještě na konci 1500 asi, až 4 kg jsem dal. Prostě za, nevím, 4 minuty, hej? A cinko jsem Indian Panzera. A řeknu ti, že za ty skoro 2 měsíce, co jsem s tím slenkem hrál, teďka se nezvyk bez toho, nevidět ty barvy. Tak ty jdeš asi na kopec, co? A ty kde jdeš, jakože? Do uličky. A to myslíš, že tak to bude, hej? Jasně, on je, já jsem si nevšiml, že je to střetnutí. Tak to je jedno, taky na kopci mám haldou, no, bude to díl trvat, než se dostanu. No tak máš to tomu, ne, on na kopec pojedu většinu, tak na kopec pojedu heavy, aspoň. Tak to je to debilí. A bacha, se můžu střílet arty, když se postaví na ty jejich spavnuté A0, tak se můžou v klidu střílet, jo. A jsou dvě zeky. Tak, a celkem přesně. Tak přesný. Odnutý zatím nesme, no. Ty no zatím ne, ale brzo budeme. Jasně. Vidíš? Zafu. Já jsem ti to říkal. Bacha na no, je to, jo. Tak. No ty už jsme ztratili další. Taky tak teď zkus pokryt, aby jakoby nepřijeli spoza toho kopce, jo? Tak já jdem tu. Ej, tak ten mě to tady vyblokuje místo. No tak já jsem se nezastřílil, protože se mi sem postaví Emil. Krása. Tak na druhou stranu. Na kterou? Když se tam stihnu dojet, když no. Si mám něčumý tygr? Nové 49. No. Hej ten E, hej ten najvěr čtve. Když to není, no tak si to v pohodě vidím na toho tygra. Tak už odkou jsem koupil? Jasné! Cink tygra do veře do Vixpatu. Nebože. Jak už taky odkou jsem to koupil? Na Dartiny. Aha. Pokryj to, já zkusím přijet k tobě. Ne, ty chod do prdele, ty ho prestrojuješ. To je, co se mi jde, tygr. Hej, co ten Emil tady je? Já to hledná tak nestáším, ty jo, ten jde vůbec postřelovat. Tak zkus být tu, já vyzkouším jít na tu druhou stranu. Já se to tady uhlídám proti třem tankům. Tak ti to pomůžu, takže ani na té druhé straně jsem zrovna jen dobré.
Artina je dole. Tak to zničila za té 29. Ale ty si taky zastřílet, ty kráso. Ale nevidím přes tu debilní hlídku. Vážně. Jsi mrtvý. Vážně, prostě, hen. Vážně? Vážně mi nepomožeš? Ne, on zdrhá. A vlastně. Já ho jenom detraknu. Tak jsem mrtvý. A to si prostě napíšem. Zase děje, tým, my nemáme tanky. Ty si stěžuj. Já už tady. Máme 10 tankov a vyzerá to na mapě, jako jsme mali 5. No, čo robí ty to? Mi povedz. Nevím. Prostě obídu si celou mapu. Tak. Já jsem se jednou vystřelil, no. Kolikrát ty? No, raz. Raz. Do ovocínka mám tigra. No, vidíš to, já jsem zase detraknul tu, to bylo tu T44, myslím. Jsem tam detraknul místo videa damage. 185 armor má, 185. T49, na co čumí? No, KV jednička zničí tyhle T49, protože on čumí někam dopředu. Po čestky. A s tím se mi vůbec hraje. No teď mine. Tak co chceš robit raz po hodiny čumit? Na tank? Ako, okej. Okay. Tak to mi tě jedno, máš za 5. Ach, pojď 5, s tou se mi celkem, s tou se mi líp hraje. 6 to je pěkně na prtank. Svítí na půl kilometru a... Tak heavy, na které nesvítí. Ale více mám oblíbeným cílem, ty víš čeho. Co? Když jsem oblíbeným cílem, ty víš čeho. Že prostě na mě je 5 tanků, ale hlavně pokud střílí. Hej, daj si to nastavení a daj si ty zaměrovač. Počkej, nastavení... Zaměřovač, no. A tam to míření si daj kruh 4 pevný. Počkej, míření, no. Kruh 4 pevný. Mám. A i v tom odstřelovacím si to nastavím. To je jisté, kruh 4 pevný, je to krajší podle mě. Jo. Zpět bitvy a já jdu asi do města, co? No, můžeš. Tak jedna heavy na city, no tak do města by se měš. No, i to. Nejsem, je tam, je tady kávečko, KV 85, KV 2. No, hrom, že oni mají jedno heavy, no. Oni mají akorát co experimentál. Takhle bychom se mohli tam rozstřívat. No tak tam pojď ještě i to. Ten švéd, aj to, nevím, to jumbo tam pojde. Dobře, švéd, to je papírák, to jo. Na toho můžu nabít hečka. To s tím je tankem problém není, když tady přebíjím 380. Já nemůžu markovat tanky cesto. Cez komentář, jak mám to XM-ko. No, experimentál. Já to jak jsem jako fakt prostě vydají novou verzi, a je to ta vize, nová verzi, až tam byla dlhšie. Já jsem dlhšie právě nechcel, bo jsem právě, že to byl úplně blbost. Blbost. Jasné, hej, to čo je dneska, já furt horím. Co se hoříš? Furt, prostě, třetí bitka už horím. Dobrý experiment, ale dole. Zase a prostě namíraj na tu na mě. Jo. Nebo prečo nie? Dobrý VKčko. Sakra. Cink. To ten Leo sem jede. Neskazujte ty stromy, ty krásy. Apo. Dvakrát za bitku jsem radil. Dvakrát za bitku jsem horel. Nepochopíš. Pochopíš. No. Musím si robit. Domýšlet, co mě říkáš, protože každý slovo tam slyším dvakrát. Pikačko. Ale jo. Bych chtěl vidět. Vidíte, co to vidíte? Co to tu? Co to tu? Tu vám ukazujem teraz na prehľadač. Co to tu? Co to tu? Co? To prostě toto tu. Každý má hit zones, obo som dvakrát za bitku hojil. Vidíte, jak to pekne vyzerá? Tu máte odbíjača, tu máte strelec. Tu máte aj quick spotiky, hej, tu na mate, hej,
jsou dětství obrázky. Přesně. Můžete, vidíte. Ten. Celý tank počmaraný, tank počmaraný by prostě. Ty vole, že kdybych slyšel, jak tě teďka slyším já, tak... To nie je môj problém, to... No. Mám pocit, že... Mne sa nerozbili. Ale to není sluchátkama. Nebo si myslím, že spíš připojením. No a čím? Připojením? Protože... No, tak ja ťa mám v pohode. Potom ho vystrieľaj nejaké povysedlička. Ja? Jasne, sem. Artina, určite. Makes sense. Keď stojí idiot sem, no, tak hej. No však mám aspoň kill. Jo, netrak. Jasa. Proste... Ty, a kdo ho zničil? Proste Sučko vidí s 37 HPčkový tank, ale ne, on je to musí vyžrat. Viděl jsi to? Tak jo, prostě vyžral Sučko, ty vole. A pak si má člověk vydat nějaký kill. Doufám, že tě až aspoň přespušu, jo. Čekaj, teď zkusím sajcko pro toho leva. Já jsem cinkou štuke do boku dvakrát. Nebo já na sebe, nevím. Prostě to chceš. Pojď ještě jednou. Teraz tě zabije. Bum. Nezabije. Tak ne, já jsem ho poškoděný, amo. Asi jo. No tak jsem si nakonec si ten kill dal. Zíčně kde, prosím vás, to má Nexo, to tam tak hrozně vadí. Co jsem já, co jsem já zabil? No jim, já mám 600 damage, kolik ty? 95. No bo prostě, raz tě trafí tank, zapálí tě a potom je druhý krát tě zapálí a zahru. Prosím, tak jde za hru, musím zahořit. To prostě ne. To nejde, to nejde. A víš co? Ještě může takovou misiu na nějaký tank. Že musím zapálit v jednu hře dvakrát tank. Je snažím neviditelný TEčka. Kolik tě vyjí E25? Za kir. 2 sekundy. Ty vole. Hej, já bych prostě udělal, že když TEčko vystřelí, tak se spotne. Ne, že prostě střílí a jiný neviditelný. No, tak ty si těžko, protože jsi šel po prázdnom poli, no. Ale vy tam keře. No ty dva, to je docela peťka, má dobré kámo. Prostě je to blbost tohleto. Čo už. To prostě tam, když vystřelí, tak prostě... On se dá si utopit, co? Naše obě dvě artiny, no a jde mi, no. Tak já dobírá, že už. Minulá bitka naše artiny no a damage, no. Fakt? Ty krása. So, téma troš. Počkej, to si pozdrav normálně. Tak co? Co to, Kyr? Nič. Trenta ho tak. Boli to debili, no. Co se ale skončí tady ta bitva? Tady jsem se aspoň něco ostříhal. Co ty? Nebo dvakrát za bitku začneš horieť. To prostě ne. To je taká blbosť. Jo? Tak kam tady asi do města, co? Do okýnka? Rozumíš. Do okýnka no. Na... J4? Kam idem ja? No ja tam jedu ja. OK. Ja si... Ty furt zabíráš nejaké dobrý místa, nic nebude. Na Štigre koukám, se ani nespawnul ešte. Od nich sa nespawnula Artina a na Štigre furt nic. A zrovna je vedľa mne. Myslím, že tam někdo zabere. Tak to koupí.
Tyjo, to je svíčko, to je velká artina. Ty krása, to je mohutný. Teď si mi něco na soli. Tak jel? Kde to seš? Prgáli. No to vidím. Ale ví. Tvoje tak nic neuvidíš velmi. Moc nic se nejde. Teoreticky, když si vstoupnu až k tomu, tak skryjem ten spodek, co? A tady navíc na mě nebudou moci ani střílet. Ukaž, mám to skrytý aspoň trošku. Já se nemůžu ani podívat ven, co to je. Hej, kápeš, směš na tu druhou stranu, protože bys tam byl snajpil všetky. No, aby si oni nepočítali. Když jdem z druhé strany, tak jdem z druhé strany na B, no takhle prostě snajpím je jedna. Já jsem tak raz rozegral, jak ty grasy, osmičku. A jo? Tak co ty naše no, heaviny dělají, proč na to AMXO projíždí? Ty ve AMXO jsem za Kyrie, jde připrav se. Proč ho ty naše heaviny nezničili? No, bo jde za vagon, my oni ho ně vagon. Já jde co dělá. 112 má na suvačku, 200 milionů kilometrů za hodinu. Ty ve. Věkáč to jako tu. Pojď sem s člověk. No jasné, on jde ze sny do prdele. Pojď sem s člověkáčkom. 112 by vyjela. No tak nech se zničí to PTAčko, no. To je zase traktor být, to je zase traktor. Tak. Bude to bitva, že budu celou dobu čumět z okýnka. Co ta 28 tam nahoře? Puh, to znamená není možný. Kde je? Mhm, 112 už asi koukám nevyjede. Že, vždycky, když tady někdo je, tak si prostě nastřílí, jen co tady přejdu se, no tak hádej, co tady je. Nic. No, přesně tak. Ježo, to naše té desiatka, to je fakt... Hele, Artiva. ...výkvět. Uvidím na já jsem tam doteraz bol, ní teraz vyšiel. Vyjdeš ty. Boomerkinku tam, boomtáš. Jo, já už dát dává za barák, takže mi to je na dvě věci stejně. Cinko, jsem 112. Dobré. Jasné. Macha, je tam té 28. Zkusím tu té 28, jo? Nice. Oh, jak tygr? Hej, musíte ma pokryt od té škody. Zkusím, ale nic si zaručuju. Jak tygr na horný platink, než? No tak ta škoda si mě rozstřelila, no tak ji střelila. Co se... A teď by mě fakt zajímalo, co jsem trefil, nebo spíš netrefil. To je prostě idiot, co tu. Hej, tak co to je za tým tohleto? Vím, že mi jsem do boku jede Artina, ale ještě dvě vteřiny mě zbývá. Já jsem to vypojil, já to jdem vymazat, já to nebudem, to jsou zavrné, tu prostě... Já jsem si to říkal. Zase. Prostě, prostě vtedy tam tři bitky tři vyhrám, teraz opět idioti hrajou. No, jak tygr mě sem jede. Škoda sem jede. Já to potom taky vypnu, až dohrajeme. Tuhle bitvu. Tak taky já jsem si 200 na střího, takže... Když
Tak jsem háj, jaký do háj. Já čekám, že pro mě dojde ten nějak tigr. To je desetka, to je... Ne, to nemůže hrať. On čo mi do stěny? A už ho zničil, že taky možná to vyhrajeme ještě. Já si tak to video nechám. Odkaď? Vesně z nádraží. Toto nemůže hrať. Toto je des. Má 6700 bytek, má viac bytek, jak já. Ale ty staty, to ne. Ne. Ne, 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 ne. Ne. Uvidíme, jak to dopadne. Ne, ne, nemůže, ne. Ne. Odmětám. Taký debil nemůže hrať. Nemůže. Prostě ne. Nice. Zalez. A pak tato je 28, která kepuje. No ale taky zase to video možná nechal. Já jsem se říkal, co nás střílel, že já jsem možná nechal to video. Ty jsi to smazal už? Ne, to nemůže hrať. Ne, 28 dozad. Bum. A konec. Půjdeme už tak potom zase třeba ten survival. Zekir. Já už třeba zem sečka nejdem. Tak co jdeš teďka? Ježiš, bože, Maria. Jasné, jsem přepnul na internet a prostě se ti sekne všechno, ale to těž. Až o třetí třída, no. Taky tak tomu Leovi jsem dal motor a pás. Ne, ulici. Zekir? No. Pojď to ukončit. Řečo? No já ještě točím, já jsem se teďka nastřelil 1600. No a? Já si to video nechám. OK. Tak jo, děkuji, to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ho hodnotit, rohy se vaše vůbec přečteme a... Taky jsi to teda smazal. Hej. Takže Zekirův pohled bohužel nebude. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.